paní Paní Švihlíková. Švihlíková, na rovinu, jaký důchod budou mít dnešní třicátníci? No to je těžká otázka, protože tady máme několik parametrů a o tom bychom se právě měli bavit. To znamená, máme nějaký demografický vývoj, jehož předpověď je, řekněme, ze všech těch parametrů relativně nejvíce spolehlivá, ale samozřejmě ne 100%. No a potom tam máme nějaký budoucí vývoj HDP a vývoj na trhu práce. Ví někdo z nás, jak bude vypadat HDP České republiky za 30 let a z čeho tahle země bude žít? No ani omylem. Právě proto je vždycky lepší samozřejmě pracovat s nějakými dalšími scénáři vývoje. Ale velmi obecně, co platí u důchodové reformy, platí, že bavím se o tom, jak ekonomika vytvoří nějaké bohatství a jakým mechanismem ho rozdělí mezi ty, kteří jsou ekonomicky aktivní a mezi ty, kteří už pracovat nemohou. O to tady leží a běží. A samozřejmě může to být průběžný systém, může to být nějaký jiný systém, ale ve chvíli, kdy někdo říká, že nebude na důchody, tak tím vlastně říká, no ta ekonomika se asi úplně zhroutí, nebo nebude fungovat, nebude schopná generovat nic, anebo tady bude nějaká mezigenerační válka, kde jako nebude chtít jako seniorům nikdo nic dát. Jo? To je vlastně jakoby překlad toho vzkazu. Tedy neumíme říct, jak na tom budou, jakou budou mít životní úroveň tito lidé, pokud půjdou do důchodu. Je to otázka toho, jak se ta společnost rozhodne. Není to dáno nyní. Neplatí, že nyní můžeme přesně predikovat, jak bude vypadat ekonomika za 30 let. Tak to prostě není. Petře? No já bych tomu dodal, že taky záleží na tom, jestli ta společnost na to vůbec bude mít. A pokud budeme vycházet z toho, jak je ten systém nastaven dneska, tak budeme mít vlastně na výběr dvě možnosti. Buď necháme rozvrátit veřejné finance, respektive tři možnosti. První je necháme rozvrátit veřejné finance, nebo s tím systémem začneme něco dělat, nebo s tím systémem nebudeme nic dělat, nenecháme rozvrátit veřejné finance, ale pak si musíme říct, že ten náhradový poměr důchodu vůči průměrným mzdám bude podstatně nižší, než je dnes. To znamená nějaký typ, nějaké číslo, že třeba třicátník bude, dnešní třicátník, až bude v důchodu, bude pobírat dost peněz na to, aby mohl normálně žít, nakupovat potraviny a platit nájem? Tak dnes jsme na nějakých zhruba 50% průměrné mzdy, průměrný důchod je zhruba 20 000 korun. A pokud bychom teda zvolili variantu, že nechceme nechat rozvrátit veřejné finance, nebudeme s tím systémem nic dělat, tak směřujeme někam k náhradovému poměru 30-35%, co když přepočteme na dnešní peníze, tak jsme na nějakých 12-14 tisíc korun. 12 tisíc korun, z toho by měl ten důchodce teoreticky žít, kdyby ceny byly tak, jak jsou, tak, jak je to nastaveno. Tak to chápu správně. Pardon, to je úplně věštění z koule, vy nevíte, jaký budou ceny, nevíte o té ekonomice nic. Musíte si přece říct nějaký základní parametr. To znamená dlouhodobě, když jste u toho náhradového poměru, tak my se prostě pohybujeme opravdu dlouhodobě 38-40%, zhruba takhle se nám to vyvíjí. A když se podíváte na ten podíl k HDP, což bych tady brala jako další jako významný indikátor, tak jsme někde okolo jako 7-8%. A když to porovnáte s jinými zeměmi OECD, tak jsme 4-4,5% bodu pod. To znamená, jako ta představa, že jako je to nějak nadpoměr, jak tady slyšíme, je úplně mimo. Pokud teda se ovšem nebudeme srovnávat s nějakými rozvojovými ekonomikami. Opakuji znova, tohle je o tom, co ta ekonomika vytvoří a jakým způsobem to přerozdělí. Neboli pokud ta ekonomika bude hodně založená na práci, tak potom může dávat smysl nějakým způsobem dál podporovat ten průběžný systém, potom se baví o těch vašich oblíbených parametrech, včetně věku odchodu do důchodu a dalších. A nebo si řeknu, že ta ekonomika asi za 20-30 let bude fungovat úplně jinak, to znamená, možná bude velmi silně robotizována, automatizována, to v tuhle chvíli nevíme, ale minimálně bych s tím scénářem operovala. Jakmile mám dlouhé časové horizonty, musím mít scénáře. Pokud říkám, že mám jednu budoucnost, tak automaticky nemluvím pravdu, tečka. To znamená, potom musím chtít robotizace, automatizace, asi budu spíš zdaňovat kapitál a budu třeba kombinovat různé zdroje. Mimochodem, když se podíváte na ten důchodový účet i za těch posledních, já nevím, 15-20 let, tak tam prostě vidíte řadu různých výsledků. Byly tam roky a není tomu tak dávno, kdy tam byl přebytek, 2018, 2019, když tam byl někdy deficit, tak se samozřejmě potom bral z toho rozpočtu a tak dále. No vy máte spoustu možností, jak to řešit, jo. To znamená, jako já tyhle, to jako bude rozbrat veřejných financí a podobně. Tohle je prostě o tom, co ten stát a ta vláda, jakým způsobem bude formulovat hospodářskou politiku, aby ten stát prosperoval a jaký mechanismus najde, nebo spíš bude ochotná najít, aby na tom bohatství té ekonomiky participovali všichni. Petře. Fajn, já se jako velmi těším na to, jaká by měla být ta hospodářská politika, teda aby ten stát tohleto dokázal ofinancovat. My samozřejmě máme nějaké projekce, já jenom prostě za nějakých...
No, i na 40 HDP let. HDP na 30 let máte. Máme projekce, jak se bude vyvíjet důchodový systém horizontu 30-40 let, kdy vlastně budou jediný, co můžete mít, je demografie. Ano, ta nebude přesná. Ano. Tak jenom, ta by měla být ve scénáři. Necháme domluvit. Jenom tedy pro představu, někdy v polovině 50. let ten důchodový účet bude generovat schodek ve výši kolem 4% HDP. Zase, když to vztáhneme na současnost, tak to znamená zhruba 280 miliard korun ročně. Pouze schodek. Ten důchodový systém, ano. Dobře. Neschodnete se na těch výhledech, ale asi se shodnete na tom, že na tom naše veřejné finance teď dobře nejsou a řešíme důchody. Odpovídá paní Švihlíková podle vás intenzita té momentální debaty o jedné jediné mimořádné valorizaci důchodů důležitosti toho rozhodnutí? Hraje se opravdu zásadní partie v případě toho, co tady sledujeme a nad čím se podivujeme každý večer? Tak je potřeba rozlišit dvě věci a teď jste to správně udělala. To znamená, jedna je, jakým způsobem se bude modifikovat nebo zásadně měnit důchodový systém jako takový. A pak se opravdu bavíme o dalších časových horizontech. A já opakuju znova, každý odpovědný politik v takovémhle časovém horizontu musí mít scénáře. Představa, že ta budoucnost se jedná, že jak si odhadne v nějaké extrapolaci, je úplně mimo realitu. A potom mám situaci teď. Teďkon, jak si situace je taková, že vláda nám s překvapením zjistila, ku podivu po prezidentských volbách, že ta valorizace, se kterou odpovědně nepočítala, kvůli tomu, že inflaci nechala totálně do té ekonomiky protéct, jí způsobuje značné problémy a rozhodla se to řešit tedy na úkor důchodců. Zase neřeší se příčina, řeší se následek, řeší se pozdě a řeší se s proměnutím blbě, jinak se to říct nedá. To znamená, co je ta příčina? Příčina za prvé je, že ta vláda už nastupovala prostě s tím, že tady je strukturální deficit 200 miliard, což tak nějak opomněla říci a i opomněla poněkud říci v programovém prohlášení, jak si představuje to řešit. To je takový mají detail. A druhá věc samozřejmě je právě ta inflace. Jo, ta neřešená inflace, kterou prostě nechala do té ekonomiky protest a dneska se nám to prostě vrací samozřejmě zpětně i v těch inflačních doložkách. To je ten hlavní problém. Tady musí nastoupit řešení a ne potom jako sebrat prostě důchodcům tisícovku a tvářit se, že tím spasím svět. Tedy ta forma toho celého je způsobená tím, neřeší, že to je všechno narychlo. Neřeší nástavky. Petře. Takže vláda teda měla nastoupit a měla se škrtat už na letošní rok, respektive na loňský rok rozpočet o 220 miliard korun. No, v první řadě měla aspoň na rovinu říct, nebo... ale to neřekla samozřejmě při volební kampani, že tady prostě tenhle problém je a že ho bude chtít řešit na úkor důchodového a zdravotního systému, což jsem já říkala od začátku, protože jsou prostě dva největší balíčky a já znám své papenheimské, abych tak řekla, ale místo toho kroužila kolem všeho možného a začala dokonce plácat takové nesmysly, že nebude zvyšovat daně a na základě toho vyhrála volby.